Všechny vás zdravím. Tady to videa. Dneska si ukážeme. Ukážeme si model kombajna 518, který Adit, který převedl JZD Závřek do 22. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Prostě v základu funguje, dělá co všechno, co má, tak pojď se pojď do obchodu. Tak. Normálně ho najdete mezi kombajnama. To je záda pro mě. No, to je jedno. Tak, tady je 518. Je to klasický kombajn, je to starší mod, který jeho stáří je z roku 2011, jo. Tak prostě, jaký je, takový je. To prostě dovolil, tak to na něm je. Jinak je čistý logo. Prostě vybava, jo. Pásy, nakonfigurovat kola, jo. Asi čák a různé také, jak se říká, doplňky jenom a loga. Vy jste chtěli bez log, tak prostě si loga si tam dávat nebudete. Tak, koupíme ho. No nemusíme, vlastně my ho máme už koupený. Tak to jsme si ukázali. Teďka si ukážeme výbavu. Je tady lišta klasická, můžete si navolit barvy, že prostě většinou zelenou, že prostě standardní. Za to ty kombajny měly stejné jak lišty jak 516, tak jsou to prostě pak to poslední model, dá se říct 516, že ještě vlastně šla po 517. Když mi nikdo nevěří, může si najít zapnout na YouTube, napíše kombajn 518, pak existuje. A vyráběl se, měl v sobě motor Mercedes, jo, nedával se tam žípáckej, máte adaptér na kukuřicu. Vozík to má taky. Prostě má to kompletní krásnou výbavu. Tak jako určitě dobře, ještě s ním si hrát, tak si bude hrát, může. Jo, když si zvolí barvu, jak potřebuje, že kola žluté by měl mít, že. Tak, takže můžete dát číslo dokonce. Tak, všechno je napocené. Tak to bychom si ukázali. Tak teďka půjdeme rovnou ty kombajnům, nebudeme tady spěchat, že ukážeme se tady, jak vypadají. Vidíte, máte pásovou verzi, tady máte klasickou s kovama, jo. Vidíte, máte ty lišty na slunečnicu, na kukuřicu, vozík, všechno funguje, všechno jde zapojit. Teďka si ukážeme, spíš na tady tom, bez těch, ukážeme si bez toho, že světla jdou. Máčnete X, se vám dají skutky dolů, protože se vám bunkr, ta kabina, nějaký standardní, je to starší model, to musíte pochopit. Na jeho stáří, ale jako put je pěkný, v 19 se s ním fakt nasekali hodně, jo. Prostě víme, co tady ten kombajn dokáže. V 11 to byl pak nádherný model, jo. Tak paní si začneme tady prostě sekat tady to pole, pojedeme co tady máme. My si ukážeme co tady tím kombajnům. Prostě musíte klasicky roztáhnout, jinak funguje na tom linky, jsme si taky neukázali, že majáčky, taky jdou, trouby. Musíte plnit na X. Taky funguje, jo. Si to ukážeme. Cítí ostatní věci, taky měli fungovat pěkně, jo. Cítí 10 km to. Tady jsem jistý, bunker měl asi 6,5 nebo 6. Má nastavenou.
se zobrat zaměstnance mezi tím. Ale musím říct, že 19 se mi ty modely líbilo víc než ty 22. A to je jenom takový mi názor. To video natáčím, aby vám to, když se pak můžete stáhnout, zahrát si s tím, pak když se chcete se s tím hrát, tak pak si to je doporučuju, stáhněte si ho, hezký model. Tak. To má setkany. Zkusíme, jak umí. Že funguje jak má, krásně sype, všechno jde. A bunkr má prázdnej. Takže vezmeme pasovou verzi. Dolů, ať víte, jak krásně drží. Si dostanu komín, já to mám tak sedí, tak si kumpa jenom. Takže i s pasama může sekat, jo. Co chce zkusit, tak ho doporučuji, aby si ho stál. Pojedeme do konce a ten video asi stačilo na tu kartu. To je 518 pro 20 překlupky. Snad dneska to štěstí jdeme dát. Protože by se to všechno mohlo objevit nález novinka. Říkám, možná do budoucna se ten kombajn taky ještě vylepší, jo, ale to prostě musíte brát, že jsou to naše první pokusy, ale
je to celé lepší a můžete si těšit, že zase nějaký model bude příště od Z10. Je natočený pro 22, tak můžete se těšit. Tak, tímhle se rozloučíme, se mějte, čau.